Čau, tady dnešním rázem do kanále a dneska budu ne hodnotit, ale budu vlastně hádat loga. Jo, takže první logo, číslo 1, za 3, 2, 1, start. Můžeš hádat. Opera. Druhé. Tak to fakt nevím. Dobré, bylo to Starbucks. Další. Dobré, to bude Spotify. Jo, je to Spotify, co je tohle? To je Shorts. Co je tohle? TikTok. Samozřejmě. Co je tohle? Co? Tak to fakt nevím. Tak zkus aspoň. To je třeba... Nic. Nevím, co to je. Je to Microsoft. Co? Další? Burger King. Znova? Burger King. A ještě tady mám pro tebe připravené jedno logo. Jo, připrav se. Takže já se těším a nevím, co to bude, takže... A co je za logo? Co? Tohle. Tak to fakt nevím. Co? Je to logo Windows. Co? What? Tak to jsem fakt nevěděla. Dobře, takže já se s váma loučím. A já taky. Takže potom já budu mít, podívejte se na kanál HAT48. A hlavně sledujte Liška, protože to je YouTube. To taky. A já bych to tady nějak ukončil. No, my to tady ukončíme společně. Takže čau. Čau.